Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Rise of the Tomb Raider. V dnešním díle teda budeme pokračovat už konečně v příběhu. V minulém díle jsme se tak nějak zasekli na vedlejšácích. Udělali jsme vlastně jednu challenge hrobku a ten vedlejšák, kde jsme získali ten šperhák. Každopádně v dnešním díle už pojedeme tu hlavní příběhovou linku. Jsem zrovna nechtěl. Tak. Každopádně naším úkolem je teďka momentálně dostat se do vězení a zjistit něco o tom domorodci, kterýho právě Konstantin a celá jeho skupina Trinity zajali. Takže jdeme na to. Tady se to dá vyšplhat. Ten vzít tudy. Maybe there's a way to get up to the old prison. A máme tady nějaký monolit. This writing seems to be pointing to something nearby. Mincovní kešky. Takže to jsou vlastně zakopaný poklady s těma mincema, který za chvilku, nevím jestli v tomhle díle nebo v tom příštím, bychom měli už mít možnost využít. Tak. Máme tady dva enemáky. Měli bychom, ty mince bychom měli mít vlastně k využití už za chvilku. Pokud se dobře pamatuju, tak by to mělo být hned tady. Jak zničíme tady ty enemáky. To je jeden. A tam nevidím přes ten strom. Hey, I thought you said Pickett was gonna be on this job. I thought so, but word is he was on the job with Constant. What the hell? Who's that? We are. Just you and me. Tady máš. Tak. Tak to bychom měli. Děláme se ještě tady do té budovy. A ano, to je přesně ono, chatrč se zásobami. Technik Trinity, který je nejspíš zradil, to bychom se měli dozvědět za chvilku. A tady právě budeme moc využít ty mince, které jsme nazbírali. Look, I'm on your side here. I've been working as a maintenance tech for Trinity out here, but I've got to get out of here. These people are insane. I've been stockpiling gear. It's yours, if you can pay for it. They won't notice a few missing items, but if they catch wind, or if they see me with you, I'm a dead man. I'll need some untraceable currency in case things go south. Gold, preferably. You think we can make a deal? I'll see what I can dig up. Tak jo, takže nějaký zběhlý technik od Trinity. Tady právě můžete vidět, že si zde můžeme zakoupit různé zbraně, různé vybavení. Máme tady nějaký lanovou svěru, tlumič, podvěsný granát, laserový zaměřovač, oblečení, výrobní nářadí. Každopádně na to potřebujeme trošku víc těch mincí, vidíte, třeba 175 jenom za to nářadí. Takže momentálně nic z toho nemáme, takže stejně tady nic s tím neuděláme. Takže jdeme dál. Každopádně budu se snažit nějakým způsobem nazbírat ty mince a potom bychom si něco zakoupili, pokud jich budeme mít dost. Tady je opět nějaký audio záznam, takže pokud si to chcete přečíst, tak samozřejmě pauza.
zapauzovat video a můžete si to přečíst. Tak, my teda vylezeme nahoru a pomocí lanovky se musíme dostat do toho vězení. Tak, to by měla být ona. Communications were offline, but everything is now under control. If the situation becomes untenable, we will step in. It won't. You sent me for a reason. I was chosen for this. I will succeed. See that you do. Hey! Are you okay? Oh, thank God. Hannah, what? What are you doing here? I don't know. I can't remember. What's happening, Lara? I'm scared. I'm so sorry. I didn't think they'd come after you. This is all my fault. Who? Who are they? What did they want? The same thing my father was after. Oh no, Lara. I told you not to do this. Whatever they want, just give it to them. It's not that simple. Just hold on. I'll get us out of here. Somehow. Divine source. Please! Just stop! I don't know where it is! That's enough. She doesn't know. What? You... No! You're with them! I can't believe this. You... You couldn't let it go, could you? I knew you'd find your way to this place. What did you expect? It doesn't have to be this way. We seek the same thing. We could use someone like you. You want a purpose in your life? We can provide that. You've got to be kidding. I've seen how Trinity operates. Is that a no? It's a no fucking way! Tell me, Anna. Were you recruited by Trinity before or after you started screwing my father? I loved Richard. But he was blinded by idealism, and it destroyed him. What would you do with the artifact? Show it to the world? Redeem your father's good name? You're still so naive. Just a frightened little girl trying to walk in her daddy's shoes. We're done here. No. Not yet. You and I, we can still be on the same side of history.
Think about it, Lara. This isn't over. Bastard! Perhaps that's all he knows how to be. I thought I was alone. So did I, but here we are. So what should I call my new acquaintance? Nothing. I won't be staying. Constantine has little patience. Nor do I. So I see. Nice trick. Can you get us out of here? There's no us. I don't even know who you are or why you're here. Sorry. I'm not feeling particularly trusting right now. You won't get far without me. You don't know how far I've come. What do you know about them? A sect. Ancient and secretive. They believe themselves to be doing the work of God. From what I've seen, they're pretty far from holy. Tak jo, takže v cutscéně jste mohli vidět Anu. Anna je vlastně naše, nebo Lařina, nevlastní matka, která vlastně s nima byla až do smrti Lařiny otce. Každopádně nás teda... Can't or won't? Is there a difference? Yes, one implies a choice. Smart. Takže Anna teda je už odjakživa nejspíš s touhletou skupinou Trinity. Každopádně teda nás zradila. Máme tady nějakého domorodce. Vypadá to, že ho budeme asi osvobozovat. How did you end up in there? When Constantine and his men arrived, we thought we could fight them, but I didn't know who we were dealing with. We. My people. We live in the valley. Tak jo, takže musíme si teda udělat cestu ven. And what do you plan to do with that? They'll have heard that. All the more reason to get out of here. Tak jo. Jdeme si pro naše zbraně a vypadneme tady odsud. Always. Každopádně máme teda dalšího nepřítele. Is there a way out? No, but I found something that might be useful. Získali jsme nový luk a reflexní luk a lano. To je fajn, to se může hodit. A každopádně máme teda dalšího nepřítele, je to Anna, která už je od začátku teda proti nám. S největší pravděpodobností. Aha. Tak. It worked. Can you get out? Wait. Let me out. I can help you. I can't trust you. We may not be enemies. I can see that. I suspect you do too. I work better alone. I know the layout. I know the land. I'm a fast learner. I have no doubt of that.
Maybe I can offer you something more valuable. I know what you're all after. Thank you. I'm Jacob. Lara. Take this. In case we get separated. We have to move. The guards will be coming through on rounds any moment. Do you know the way out? Yes. I've had some time to study this place. Tak jo, takže... How long were you in that cell? Long enough to learn that Constantine won't stop until he's found what he's looking for. The divine source. Is it here? Trust must go both ways, Lara. Takže dostali jsme se teda ven z vězení, osvobodili jsme tady i Jacoba. Nejspíš našeho spojence. What is this? A history lesson. This place has its own scars. It was a work camp. Tak. A teď tady další audio záznam, takže pokud máte zájem, určitě pauzu a určitě si to přečtěte. Tak, podíváme se dál. Máme tady teda nějakou audio projekci. The Soviets sent prisoners here to work in the mines. Even that wasn't enough. They captured our people. Took children from their mothers to work as slaves. God, it must have been horrible. Anyone who survived those days has stories to tell. That doesn't look like mining. It looks like an excavation. It's, possible. They dug anywhere they caught a hint of wealth. Those are ancient. What did they find? You'll have to ask them. We have to go. We aren't safe here. Tak jo, takže to bylo všechno teda. Máme tady nějakou bedničku, takže si ji otevřem. Odemčená pistole, to je fajn. Každopádně jdeme dál teda. Musíme utéct teda tady z té sovětské základny a... Our best chance of escape is to make our way to the old train yard. And what then? My village is in a valley on the other side of the mountain. We'll be safe there. Command post 2, last chopper outbound. Roger. That'll be the last shipment. Reports of trouble at the communications depot. More natives? Negative. We caught an armed intruder from the... Stay here. I'll take care of this. Hold on, almost got it. That's it. You're good to go. Okay, let's move this thing out. Constantine wants a team up at the copper mill before the storm sets in. Tak, takhle tady trošku postřílíme. Jinak dostali jsme teďka další achievement. Fajn. Tak. Tak. Další. Ještě bychom tady měli mít pár těch enemáků. Každopádně teda Lara je jenom v tričku, což je docela odvážný.
Budeme ji pak muset oblíknout do něčeho. Samozřejmě máme přístupný díky tomu, že mám právě zakoupenou tu velkou edici, tak máme přístupný nějaký obleky. Tak budeme si tady flašku trošku odlákáme pozornost. Tak tenhle ten už taky není hlídaný. Super. Ježišmarja, tady jsou ještě dva. Tak co, přijde tam někdo? Jop. On je vidět, no ale. A je. Ale ten taky. Tak, ještě tady máme jednoho někde. Mámhle. Ale ne. Umři. Tak, perfektní. Nakonec nás teda odhalili, ale to nevadí. O těch jenemáků zase nebylo tolik. Ono by se to dalo i v klidu vystřílet, ale... Tak, teď musíme dovnitř, teda na nějaký ten počítač asi otevřít bránu. Yes. Jacob, I found a way to open the inner gate. Head to the courtyard. I'm already inside. Tak. Máme tady další audio záznam, takže opět, pokud chcete pauznout a přečíst. Musíme teda najít Jacoba teďka. Co je tohle? A. Jako na zničení. Tak to jo. Tak, vylutujem tady ty nemáky ještě. Tak, těch počítačů je tady nějak hodně. Máme tu tady nějakou, jako nějakou výzvu, tak... Toto jenom takhle proletím. Proč ne, že jo? Tak. Tady už žádný není, takže jdeme dál. Sloupek slanem. Jasně. Vytvoříme si přemostění pomocí lana. Jo, tady je ještě nějaká skříň. Jo. Tak. Tam byl jenom jed, čehož máme plno, takže... I have patrols headed to all the major dig sites.
is he doing? I can feel it. The Soviet records are quite convincing. Be careful, Lara. I want to get into those ruins myself. And Croft? I cannot wait to leave this frozen hell. Then I have good news. Reconnaissance from the scouts. The natives have a settlement on the other side of the mountain. Soon, you will have your day. We both will. Just as long as you don't lose focus again. What do you mean? You're sentimental about her. The Croft girl, I can tell because she's still alive. We can't afford to dwell in the past. You doubt me? You know what I've given to Trinity, what I've sacrificed, what I face! I'm fine. Life has not been kind to either of us, but I swore I'd always protect you. Now who's being sentimental? I promise you. All of this will be worth it in the end. With the Divine Source, you will live. But more importantly, you will live in a world cleansed of sin. Send your men to this settlement. Find out what they know. It's too dangerous. Let me have my pleasures. None of this will matter the day our work is accomplished. Constantine, you're needed in the holding cells. We're in this together, sister. Remember. Always. What are you doing? Mankind shall be judged, the non-believers turned to ash and swept away, and the pure of faith will be raised up and given life eternal. Get out! I'll find you! We've got to find them! Keep looking! They have to be here somewhere. Prison floor is clear. Eyes open. She has to still be here. On it! All right. Got to find a way out of here. Tak jo, takže další odhalili jsme teda, že Konstantin a Anna jsou vlastně sourozenci. A momentálně teda musíme najít cestu ven. Lara, the train yard is on the north end of the gulag. I'll wait for you there. On my way. I need assistance. Tak tady máme mapu. We're gonna have to break it down. Damn. Got to get out of here. Tak, tady máme opět nějaký audiozáznam, takže opět pauznout, přečíst. Jdeme dál. Military patch for Trinity soldiers. Aside from the design, there's no identifying text. They keep themselves hidden, even from their own foot soldiers. Takže máme tu teda nášivku vojáků Trinity. Další artefakt, což je super. Oh, máme tady nějak hodně elektriny. Hodně elektriny je tady. Takže there.
Tak, jdeme dál. Sakra. No tak, zhebni. Tak, ještě to tady trošku vystřílíme teda. Tak. Ještě proběhneme tady to a... Jau. Nějaký magnezit. Tak. Vyrobíme si výbušninu. Tak. A my jsme nevyrobili výbušninu, jsme vzali jenom tu plechovku. Mu asi nic moc neudělalo. Tak. Zebni. Tak, běžíme dál. Dostaneme se tady z té sovětské základny a pro dnešek to teda ukončíme. Tak. A teď teda ještě dva dovednostní body. The Soviets came looking for it too. And now Trinity and Anna. Wait. Tak. Ještě se podíváme teda na vylepšení zbraní. A ty útočnou pušku. Kadence může být. Takže dámy a pánové, tady to by bylo teda pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Like a koment samozřejmě potěší a uvidíme se tedy zítra u dalšího videa ze hry Rise of the Tomb Raider. Takže přeju vám příjemný zbytek dne a mějte se hezky. Ahoj.